Ve čtvrtek 19. února proběhla v Praze mimořádná tisková konference asociace GCF, na které byla oficiálně oznámena účast Jiřího Procházky v hlavním zápase příbramského tradičního gala večera v MMA, a to GCF Challenge Back in the Fight 4. Tento gala večer se bude konat v pátek 27. března od 19 hodin ve sportovní hale v Příbrami. Hlavní zápas večera bude patřit na české půdě dosud neporaženému šampionu GCF Jiřímu Procházkovi. Jeho soupeřem bude známý litevský zápasník Rokas Stambrauskas. Gala večer s názvem Back in the Fight 4 bude zároveň gala večerem k výročí 20 let od založení klubu KBC Příbram MMA. Vstupenky jsou již nyní v prodeji na www.ticketstream.cz. U mikrofonu máme prezidenta GCF Michala Hamršmída. Zdravím. Ahoj, ahoj. Pár otázeček mám na tebe, takže Michale, jak se těšíš vůbec na gala večer v Příbrami? Těším jako každý rok, tam ta domácí atmosféra, je to tam hrozně příjemný. Co vlastně od tohoto gala večeru očekáváš? Očekávám od něj kvalitní zápasy a zábavu pro lidi. Na jaký zápas nebo osobnost se vůbec do Příbrami těšíš nejvíc? Tak já se těším na všechny ty kluky, co tam budou zápasit, jo. To nejde říct, na kterou nejvíc, ale určitě pro diváky to bude Jiří Procházka, náš šampion, vlastně momentálně nejznámější český bojovník bojující v České republice. Určitě to bude titulový zápas mezi Penzem a Radkem Křížem. Určitě to bude Lucie Pudělová a určitě si myslím, že super zápas bude mít Láďa Arnoldy starší. Bude to v menší hale, jako máš zkušenost s takovouhle halou, publikum je tam blíž, všechno, atmosféra je asi možná i lepší někdy, ne? Já si myslím, že to je, my jako GCF se to snažíme dát do menších hal než do větších, poněvadž ta základna těch lidí není ještě tak obrovská, aby se to mohli dělat v arenách pro 5-10 tisíc lidí a haly typu kolem 1000-1500 lidí je výborná, ty bojovníci cítí to publikum, je to blízko, každý to má kousíček k tomu, takže já si myslím, že dostačující úplně naprosto. Tak u mikrofonu máme neporaženého šampiona GCF Jirku Procházku. Ahoj Jirko. Ahoj. Mám pár otázek na tebe. Prosím tě, jak se třeba vůbec těšíš do Příbramy? Je to pro tebe nějaká premiéra? Tak jelikož už jsem v Příbramě jednou zápasil a zápasili tam i mý sparring partneři, tak se tam docela těším. A ač mi lidé říkali, že proč zrovna Příbram, jako že tam asi nebude zase takový velký ohlas diváků a všeho, tak já se těším na zápasení, mám rád boj a kvůli tomu to dělám, takže se těším, že tam budu zápasit. Budeš se na zápas nějak specificky připravovat? Přece jenom bude to hlavní zápas večera. Na zápas nakoukám soupeře a podívám se, jak k tomu můžu přizpůsobit svoji strategii a podle toho už začínáme teďkom jednat. Přece jenom už jsi zkušenější borec, máš radši menší nebo větší haly, v které se ti líp zápasí? Těžko říct, ať je menší nebo větší hala, tak mě je mi to vcelku jedno, ale teď už spíš na sebe nenechávám ani působit jakoby ty lidi kolem, ani tu velikost té haly, ani krásu haly, ani celkovou organizaci toho všeho, prostě už to musím brát profesionálně a i tam odvést zápas, to je všechno. Myslím, že vždycky v Příbrami bývá dobrá atmosféra, takže se máš na co těšit. Děkujem za rozhovor. Není zač. Tak u mikrofonu máme Petra Větrovského, ahoj Petře. Ahoj. Chci se tě zeptat na pár otázeček, jak bylo vůbec těžké získat takové kapacity do Příbramy, do příbramské haly? Tak bylo to těžké, ale my jsme přemýšleli s kolegou, s kterým organizujeme gala večer, s Ladislavem Erdelim starším, protože tento gala večer je výročním gala večerem k 20 letům od založení KBC Příbram MMA. Tak jsme přemýšleli, jak bychom ten gala večer dali tomu takový ten punc slavnostní, aby jsme udělali tu fight card co nejlepší a vyšel nám z toho společným názorem aktuální neporažený šampion Jirka Denisa Procházka. Takže jsme požádali Michala Hášu Hamršmída, kterým bych chtěl tímto poděkovat za to, že jsme našli společnou řeč a není to vždycky úplně jednoduchý, ale ani to nebylo úplně těžký a jsme rádi, že Jirku tam máme. Následující gala večer bude i premiérový v tom, že bude asi nejdražší v dějinách. Jaký cifry se budou pohybovat, jaký budou lístky, kolik vůbec bude stát? Máš pravdu, ten gala večer. Rok od roku se ty rozpočty zvedají, toto je čtvrtý gala večera, samozřejmě začínali jsme na nějakých rozpočtech 250 tisíc za akci, dneska ta akce, ten rozpočet určitě přesáhne 750 000 korun, takže pochopitelně to není úplně jednoduché sehnat partnery a tak dále, a my jsme na druhou stranu nechtěli s kolegou získat ten rozpočet na lidech.
My jsme nechtěli prostě, aby to zaplatili diváci, takže například nejdražší kategorie se vůbec nezdražila a u některých lístků dochází k 5-10% nárostu, což je spíš symbolický zvýšení. Takže lístky se budou i nadále pohybovat od nějakých 240 korun do 490. Pochopitelně možnost i zakoupit VIP stůl, ale už jich moc nezbývá a na to, jaká tam bude fight card, na to, že přijede neporažený šampion, na to, že Příbram poprvé v historii zažije zápas o titul, který tam bude o titulový pás, na to, že vystoupí v 48 letech zakladatel MMA Příbramy a spoluorganizátor tohoto turnaje a spoluzakladatel samotného KVC Příbram MMA Ladislav Erdely, starší, který zároveň domácí svěřence trénuje, tak si myslím, že cena je úměrná a chtěl bych vyřídit všem fanouškům, že lístky se mohou koupit tradičně na www.ticketstream.cz, budou i od pár lístků bude do prodeje i Příbramy, ale menší množství. Bude to v reklamní agentuře Get Moving a v Tabáku v Pražské ulici, ale chtěl bych jim doporučit, aby lístky začaly kupovat co nejdříve, protože ten zájem je velký a hala není nafukovací a očekáváme, že kapacita bude plná. Tak přeji hodně štěstí, co všechno vydaří. Díky za rozhovor. Já děkuju taky, ahoj.